S příchodem nového roku, roku 2013, se nad Hradcem Králové rozářil i letos novoroční ohňostroj. Na Velké náměstí si 1. ledna našlo cestu stovky návštěvníků a v 18 hodin už mohla bezmála 10-minutová světelná show zhruba za 250 tisíc korun začít. Samotnému ohňostroji předcházely i doprovodné akce. Na náměstí byl na velkoplošné obrazovce promítán kinožurnál a nechybilo ani rozlévání tradiční čočkové polévky. Akce s názvem První den spolu proběhla už po několikáté.